důležité si to vždycky připomenout takhle. Myslím si, že to je úplně přiměřený k tvojí velikosti. Takže málem nebyly video. Je to masakr, tady strašně moc lidí. Tady máš medvídky a tady máš chlapky. Lidi, víš co? Ahoj, vítej u dnešní Jsme opět ve městě, je tady další den. Dneska vyrážíme trošičku později. Ve 4 jsme vyráželi, teď bude tak po 5. A dojeli jsme tady na Fultonku. Tady odtud míříme k památníku 11. září. Mimochodem tam vyrážíme zrovna v den, kdy dneska je 11. září. Takže kolik je to let dneska? Dneska je to 23 let. A Kety je 23 let taky. Takže to stalo v ten rok, kdy se narodila. Ano. Ty to pamatuješ podle toho? Ročník, ano, ročník. Je to ročník 2000. Tady jsem vás chtěl jsem vám ukázat právě tenhle parčík. Naschvál jsme vyráželi takhle odpoledne, protože půjdeme na Times Square a Katě ho chceme ukázat, jak bude svítit, takže... Jak budu svítit já? Ano, Times Square je podle mě nejhezčí večer prostě, jo? Takže zažiješ ho a jdeme vyrazit, jdeme teda ukázat ten park, jak jsi chtěl. To je on tady. Mně se líbí tady ze autíčka. To jídlo? Ano. Ty máš hlavat? Jaký autíčka tam? Chicken! Chci říct, že já docela k tomu památníku chodím nerad, protože tam cítím divný vibe, ale myslím si, že ty bys to 100% měla zažít. Bari, můžeš se prostě někam no, takhle rovně, na tom modrý, co tam je napsaný. Ano, to si to ještě neřekl. Tady podnikám, že jo? Lazaro! To, tak tam to musíme dojít, Marie. Tam je Lazaro, nějaký obchod, nebo co to je? Nemá tam ten obchod třeba Aneška. To se tak jmenuji jenom já, jako. Jo, teď už se tak jmenuji já, teď to může být můj obchod. Tak jdem ho ukázat. Je to váš obchod. Já bych byla ráda, kdyby to byla restaurace. Takhle vypadá tady ten parčík, ale tohle to teda za mě není. Ty jsi chtěl ukázat tenhle park a mně se to tady moc nelíbí. Je to nějaký jako stín zrovna, no, ale nevím proč. No mně se nelíbí, že to je jako betonový. Tady třeba ten Bryant Park je celý, že tam je tráva a tady je všude jenom kameny. Nechceš si koupit čepici za $5? Ne, já čekám na ty Prada brýle za $10. Myslíš ty fake Prada brýle? Kety, žádný fake brýle nebudeš nosit. To nejsou fake. Kety, ale ona to o nich mluví od včerejška už třeba po 10. Že mě se zlomily brýle, že jo? Já mám vypočení od Máry. Já tě klidně nechám. Prada brýle? Moje Prada brýle? Ne, ale můžeme zajít do Gentle Monster. Myslím si, že tam by se mohla pojít na super brýle. Jo, tam mají krásný brýle. Ale jsou trošku víc pricey, no. Jsou třeba za 300, 400, 500 dolarů. Nebo asi stačí za těch $10, jo. Jako. Turisticky, nebo já se nekoupím. Kety, turisticky si musíš koupit... Pradu, fuj, za $10, to je jaký fake. Kety, turisticky si musíš koupit obyčejnou kšeltovku za 5, brejle za 3 a shledanou, budeš prostě vybavená. Tam je za dolar ta čepice? To ten pán na tebe koukal úplně. Ještě se otáčel, welcome to America. Green card, green card. Já se to nechtěla říkat. Tak furt na mě kouká, že jo. Koukejte, jo. Lazaro. Kdo byste nechápal, proč se tady smějeme Lazaro, tak protože Márovo příjmení je Lazarovsky, moje už příjmení je taky Lazarovsky, takže máme tady očividně asi nějaký podnik vzdálený. Tak co říkáš na ty mrakodrapy? Jak jsem jako malá, tak jako tohle nestačí, takhle musíš... Hele jo, tady to jsme. Je to hustý. To je prostě simulace tohleto. Plně zakloněná hlava tady, veď? Mm-hmm. Ale už ti to připadá víc asi reálný, ne? Ten druhý den, jak už tady jsme? Ne. Ne? Ne? Co to je, ty vole? Jinak teda tady k tomu výročí tím, že dneska je 11. září, tak tady všude kolem nás můžeš vidět policajty, hasiče, námořní, jak se jim říká, když jsou Navy, prostě námořní vojáci. Byl tady memoriál, nevím, jestli pořád ještě je, byl tady prezident Biden, měla tady být Kamala Harris, prej tady byl i Trump, byla tady taková velká vzpomínková akce, je blbý slovo, ale prostě taková vzpomínka udělaná. A četli se vlastně v televizi, jsme viděli, četli všech zesnulých jména, tak to bylo takový hezký a teď se zkusíme tam k tomu dostat. Uvidíme, jestli se tam k tomu dostaneme, no. Jinak teda, jak říkal Mára, tak já to mám úplně stejně. Já strašně nerada chodím k tomu památníku, kde stály ty dvojčata. Já z toho mám takovou zvláštní energii, přijde mi strašně zvláštní, že
lidi si tam dělají selfiečka, že se u toho smějou. Myslím si, že by se mělo dodržovat takový to no smile selfie, se tomu říká, že se tam člověk nemá smát. Není to místo, který má nějaký pozitivní vzpomínky. Tak trošku myslím si, že v úctě by se mělo vzpomínat, takže my kolem těch památníků upřímně vždycky jsme doteď jenom tak jako procházeli. Pro mě osobně tam je hrozně silná taková energie, takže já mám vždycky co dělat, aby jsem se tam nerozbrečela. Je krásný vidět ty lidi v těch uniformách a to, že vzpomínají a to, že si to pořád připomíná. Já si myslím, že je hrozně důležitý nezapomínat na i ty hrozný věci, které se staly v minulosti, aby jsme se z toho ponaučili a vážili si svobody, no. Tady můžeš vidět památník, který je věnovaný všem hasičům, policistům. Jo, takhle je to krásně znázorněný na té stěně. Je tam napsáno Dedicated to those who fell and to those who carry on. We may never forget. Takže takhle to vypadá. Tamhle jsou vlajky americký. Tady takhle jsou všude kolem lidi, policisti, hasiči. Jsou tam vlastně daný květiny. Nechci narušovat tady teďkon asi výměnu stráží. A všude jsou kytky teďkon, jaké je to výročí těch jménech, jsou zapíchaný kytičky a vlajky a jedi to natočím všechno. Je to hrozně obrovský a hlavně je to hrozně zvláštní tady stát. A pak tam je druhej. To je přesně na místě, kde stály ty dvojčata vlastně. Něco, co by měl vidět jako každý, kdo navštíví poprvé New York, nebo? Asi jo, páčí se v tom New Yorku. Bohužel je to smutná historie, ale je to taky historie New Yorku. Jo. Musím říct, že ty památníky udělali fakt krásně. A teda bylo hrozně hezky vidět, jak jsou tady všude všichni ty hasiči, policajti, jak vzpomínají, že jsme to chytli takhle. Zrovna na to výročí to chytla úplně. Je to důležitý, asi se takhle vzpomenu. Kamarádka, která tady žije, se kterou jsme se bavili, tak ona tady na toho 11. září byla. A byla asi o zastávku metra dál od toho, vylezla na ulici a viděla to. Já si neumím představit tohle zažít a vidět na vlastní oči. To muselo být úplně něco fakt jako šílenýho. Já si myslím, že je důležité si to připomínat a že se ani neumíme představit, jaký to muselo být fakt, jako jaká tragédie to musela být naživo. Protože my sami jsme si v Česku zažili taky, že jo, povodně, co jsme měli. To bylo 2002, myslím, že 2002 to bylo šílený taky. Je důležitý si to vždycky připomenout takhle. Tak jo, tak myslím si, že památníky jsme viděli a teďkon postoupíme dál. Fotka? Na mě koukni, jenom koukni. Klasika. Koukni na mě. Koukni na to. Klasika. Já jsem vás chtěl pojďme poprosit. No. Si natočíte jakože vy timelapse, jako vy dvě, jakože to zahrajete. Jak se to hraje? Jseš připravená? Nevím, já nevím, jak se to zašeklo. Jo, tady je to hezký, tamhle to je taky hezký, zpětov. Co zničím boky? Počkej, a jak se to dělá takhle s tou lavičkou? A počkej, já tam nemůžu, toto. Máro, tak co mi povíš dneska? Já jsem to dala do popelníku. Já jsem malá na to. No, takhle dobrý to držíš. Já vím. Takhle dobrý to držíš. Kety mi připomíná to zápasníka kolesa. No a Mára mi připomíná kryla, že jo? Tak proto se tak skvěle doplňuje, Máro. Nevím, kdo to je Lukáš Kryl. Haló, hledáme Marka Kulíka. To nemyslíš vážně, jako. Viděla stýpka, jak to udělal úplně brutálně hmat a
Co dělá? Tak jdeme Ečko. Dáme Ečko. Aneška si udělala dobrou fetku. Aneška si udělala dobrou fotku. Tak to je hustá. Proč já mám vždycky tak hnusný? Nejdůležitější tady. To ukáž. Je tohle věcička. Bez ní ani krok. A kde to najdu? Na? Kde to najdu? Kde to najdeš? V kapse. Najdete to na nocoupanyany.com. Byste viděli jako... Ježiši. Dobrý, stačí. Svěží, čistoučký. Musíme nějaká sekta. O, sekta, no co ufany, já nejo. Bo hezky, jak si pustila tu paní si sednou. To je důležitý, že jo? Ale já jsem pak chtěl pustit tebe, ale ty jsi řekla, že to je dobrý. Já musím nechat sedět starší, že jo? Já mám ještě mladý nožičky. Ještě se. Ale tady není klimatizace. Kde je moje klimatizace? A ty, ty tak nenápadně koukám. To zase točí. Máro, je teplo. Ale ona nemá zapnout mikrofon. Už jak brůkli. Potřebuje vytrat hubu s brdní mentí. Ale to bude taky pěkně, co cítím až sem. Může se to tak prostohle. Já nevím. Já to nechápu. To je náš real life. Oficiálně jsme teď přijeli k Times Square, ale ještě než tam půjdeme, tak se budeme najíst, protože ještě je přece jenom dost světla, tak aby Kitty měla takový ten wow efekt v té tmě, jak všechno svítí. Řešili jsme, jestli půjdeme zase do Wasabi Bento Sushi, anebo něco jiného, slice of pizza, uvidíme. Jdeme se tady mrknout kolem. Se tady občas objeví takovýhle ulice, kde je všude lešení a je to takový temný. Některé ty ulice jsou doslova ošklivý, že bych tady fakt nechtěla bydlet. A je to strašně zajímavé v tom, že fakt stačí jít o blok dál a tam je to zase úplně nádherný. Tahle budova vypadá, že já nevím, jestli pomalu vypadá, kdyby vyhořela, ale minimálně je to opuštěný. Přitom to vypadá, že to je parking, ale vypadá to úplně očouděně. Jo, tady takhle úplně lešením člověk prochází v temnotě, smrdí to tu čůránkama zase. Vidím tady všude plakáty k Broadwayi, u Times Square jsme tady kousek zároveň. Myslím si, že to je úplně přiměřený k tvojí velikosti, ke 150 centiákům. 161. Dobře, má 161. Ale musím říct, že tohle je i vedle mě úplně obrovský trak. Tohle je větší. Jo, no. Co je? Do mě narazil ten... Jo, to je zase tenhle brouček. Tohle jsou, prosím pěkně, lantern flies, jestli to říkám správně, že tomu tak říkají. Jsou to brouci, který se nějak v rámci jako dovozu asi ovoce a ostatních věcí sem přivezli z Asie. Jsou to brouci, který jsou jako škůdci, pokud jsem to pochytila správně, škodí vlastně stromům jako třeba jabloním a podobně. New York City minimálně má všude doporučení, že jako když uvidíte tohohle brouka, zašlápněte ho, protože prostě on tady nemá škůdce, ale se musím přiznat, já na to nemám to srdce. Mára ho vždycky zašlápne, já nevím, já jsem prostě zvířátko mil a pokud mě něco neubližuje osobně, tak tomu nechci ublížit, proto nemám ráda třeba komáry a klíšťata, ale jinak jsem fakt, já nezabijem ani mouchy. Mezitím samozřejmě projdeme tady kolem Times Square, takže musíme natočit kejči reakci na všechny ty světla, je to tady úplně šílený. Už to tady začíná, už to tady všude svítí. Je to hodně světlý. Trošičku by. A kde jsi byla ty, Aneško? Tady na tomhle tom. Tady na tomhle. Až dolů to je, on je hrozně velký tebe. Jsem smyšná na tebe. Jsi hodná. Ano. Tamhle je ta koule. Tamhle nahoře, odpočet. Vidíte to? Tamhle nahoře. Už je takhle celý rok. Tam. No, to čeká dole a pak tohle navěde nahoru. Oni vlastně, ty lidi, aby tady byli, aby viděli tu kouli, tak tady se čekají od rána. A musí plenky, musí diapers. No to jsi mi říkal. Ona padá dolů vždycky, ta. Aha, ty diapers. Ta koule. A potom je i ten film Šťastný nový rok, že jo, tak to je jakoby z New Yorku. Taková romantická komedie. Tak co, Kéťo, jaký máš věmy? Ty vůbec nemluvíš. Já koukám na ty reklamy, víš co mám. Co si koupím? To je něco na fokus, víš, že je hrozně těžký se soustředit na jednu věc tady. Koukám, že to je. Ty jo.
Takže tak. Co jsi teď říkala zrovna? To je Lady Gaga a Children na Melody Children 2 a já miluji Lady Gaga. Ano, kdo to nevíte, tak je ty milé Lady Gagu a Gaga, kdo to nevíte, má být v Jokerovi dvojce, který vychází kdy? V říjnu, vej? Jo, tady. Jo, tak takhle načiná teda z Times Square si nebyla a tohle jenom plagát. Gaga je můj druhý nejoblíbenější umělec, protože na prvním místě je tady Mára a vychází ti co Máru v pátek. Novej se, nový song 13. pátek, náplat, děkuji. Lady Gaga, a tady taky reklamy, tak jak se těšíš na ten film? Mega. Já mám takovou predikci, že si myslím, že to bude tak dobrý, že to bude oslovat určitě o nějaký Oscary. Včera, když se podíváš na ten plakát, jo, tak to vypadá mega. A jo. Tady to prostě jede trošku. Kolik za to platili na tom TikToku? Jsme viděli nějaký TikTok, že platili za ten vozíček $400 nějaký holky, takže byli skemnutý. Odsaď do Central Parku, no. Šílený. Jsme kousek o Times Square v našem oblíbeném Wasabi Bento a málem bylo po kameře, takže málem nebyly videa. Já jsem to viděla, ty prej na mě. A ne! A říkám, co je, a najednou vidím, jak tahle kamerka prostě visí úplně z té kapsy, víš co? Jo, úplně tam visela na vlásku a vlastně visela jako z té kapsy mi visela přímo tou čočkou jako dolů. To by byl problém. Dal jsem si klasicky chicken katsu curry. A já jsem na poslední chvíli změnila svoje rozhodnutí. Místo ty klasiky, co se dávám vždycky, jsem si dala nudlovou veggie polívčičku s knedlíčkama. A k tomu zase to yuzu pití, pamatujete? Jo. Anička si dala klasický yuzu. Toto a já jsem si dal k tomu Diet Coke, ale je nějaká špinavá a tady je na to, tak já si jdu vyměnit. Jak jsem říkala, že jsem si dala polívku, tak takhle vypadá moje polívčička s knedlíčkama. Mára má takhle kuřátko s tím curry a Katie má to stejný. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Enjoy. Enjoy. Enjoy, mother. A máme takhle krásně výhled ven na lidi. Takhle ne, že bychom byli nenažraný. Ale já mám ještě hlad. Kedy hlavně musí ochutnat tady pravý newyorský slice. Tohle nejlepší, ten, tohle ty nejlepší bajtek. Ty mě zase budeš krvit. Koukejte. To je ten nejlepší bajtek, ten první. Okay. Ty mě spálila pusu. Jo, ještě nám to ožužlej. Ty jsi spálila? Ale je to moc dobrý. Spálila jsi pusu, ono to tady ještě teče na sír. No, všichni jsme se spálili hůvno. Myslím, že se do... Nebo za chvou... Já se... Ne, já bojím, ty mě zase ublíží. Jenom, koukej. Ne, normálně větší kousek. No, dobrý. Pizza. Musíte to vyzkoušet, pokud jsem z New Yorku. 10/10. Mhm. Možná to je lepší, než kde jsme byli. Tak pojď, Kety, už to je trošku... Já už ne... Pojď, Kety, pojď. Pojď. Ty víš, jak v reklamě. Co, Kety? Že to tady bliká, je to hustý. Já jsem si myslím, že to je moc věmu asi. Víš, kam až koukám, víš co? Ale pojďme tam ještě, to tam je jakoby takový hlavní výhled. Okay. Po hrozný době jsem tady takhle večer a jako já se ani nepamatuju, že by tady bývávalo tolik lidí. Je to masakr, tady strašně moc lidí. To se spíš vyplatí tady třeba kolem tý 12, víš, úplně až ještě jako pozdě. Když teď jsme tady kolem 8:30, 9:00. A jenom teď jsme viděli ten skem v přímém přenosu. Taková teenage holka s tatínkem se chtěla vyfotit jenom s tou mini. Jenom s tou mini prostě. A najednou tam přiběhly další 5
rádoby postavičky, jakože těch hrozných Spider-Manů a podobně. A já jsem to naschvál sledovala. Ten týpek pak vydal kartičku, na který má napsáno, že musí zaplatit $20. Jinak musí smazat fotky a on jim prostě těch $20 dal. Jen jednomu z nich a ty ostatní na něj hrozně tlačili, ať se ještě vyfotí teda s těma dalšíma. Je to nátlak, je to skem. A tady je King Kong, ale třeba ten King Kong je teda hodně dobrá postava. To zase musím říct. Kety, jako... kde jsi? Kety. Pojdeme s Kety Kongem. Super. Vůbec tam je nešahej. Už na nás. Mně se nelíbí, že to je prostě jakoby okrádání lidí prostě. Že to prostě udělá jako na schvál. Já jako chápu, že třeba pro nějaký dítě, když miluje miný, tak prostě kdyby jsme měli dítě, tak mu to taky koupím třeba tu jednu fotku, chápu, ale pak jak ti tam naběhnou do té fotky všichni, se kterýma nic fotku nechceš, je to takové prostě a tlačí na tebe. Ještě jak jsem viděla, on toho tatínka ten jeden držel normálně jako za ten batoh úplně pevně, já jsem nějak chudu říct, nešahej na něj, ty jo. A zase základ, jako ty se do toho určitě jako neplíz, víš co, jako. Člověk musí být prostě naivní, nesmíte se fakt nechat tady. Pokud někdo někomu vyloženě neubližuje nebo tak, jako to je jasný, vždycky se pak zastat, jako říct, jo, ale... A nesmíte se nechat prostě vyškupat tady v New Yorku. Vůbec se do toho jako nepleťte a tam to je, co, Anežko, tak na tohle jsem nebyl ready. Na tohle taky ne, to ani nemůžem natočit na YouTube. To je moc. Tak to, jenom to popiš, my to nemůžeme ukázat. Počkej, Kety. Tady byly prostě slečny, které měly doslova jenom jakoby samolepky na bradavkách a jenom byly, měly namalované jakože plavky, ale jsou tady jako doslova na jí prostě. Plavka. A mají tanga, ale na vršku nemají nic, jenom mají zalepený prostě to a vypadají hodně nahatě na to, že jsou tady na Times Square. To jsou děti. Ale očividně to nikomu nevadí, ale jsou tady děti a všechno. A Naked Cowboy má ale trenýrky, no. Ještě má kytaru přece. Zdravíme našeho kamaráda ze střední Adama, protože kdyby Adam nadělal Naked Cowboy, tak je fakt naked. Je to hustý, co tady všechno nenajdeš na Times Square. Ty to přece znáš, ale jako co na to říkáš ty, no. Když jsi z Abertam. Máro. No tak taky Aberta, my kde máte asi Naked Cowboy, ne? On prý občas taky chodí na jeleníky. Ne, to byl vtip. Je to divný. Hlavně tady máš medvídky a tady máš chlapky. Na jelení, víš co, prostitutky. Dostali jsme se na vrchol hory a Kety bude mít svoji fotku na Times Square. Stojí to za to, co tady vidět. Pro lidi, co máte ADHD, se musíte, protože tady to bude pěkný stimul. A nebo ba naopak, pro ADHD lidi to bude hodně náročný, protože je tady tolik podnětů pro váš mozek, že prostě není možný tady jako normálně tady existovat, jako každý den. Prostě to musí to mít nějaký dopad na tvý zdraví, protože tady prostě vidíš tolik obrazů, tolik lidí, sleduj těch lidí prostě. A tady ty lidi všichni, co jsou na těch schodech, koukej tady a tam za tebou. Opa až nahoru. Oh my god. Koukejte jo na nás. Takhle tady jsme a kolem nás jsou všude lidi. Tady. Ani mi tady není dobře, jako v podstatě, je to prostě jako moc. A ty jsi říkal, že máš Times Square rád? Mám, ale tohle, já jsem tady nezažil tolik ještě lidí. A zažil, to takhle jo. Je, jo. Ty jsi to podle mě jenom zapomněl, že to je tak hektický. Já třeba oficiálně říkám, že já moc Times Square nemusím. Je to jako wow efekt na to, že když tady seš v New Yorku poprvé, tak to musíš vědět jako Kéťa. Ale třeba já jsem úplně nepotřebuji chodit, já to tady úplně nemám moc ráda. Já si pamatuju, že jsme tady byli později a bylo tady prostě méně lidí a to bylo skvělý. A tam mě zaujal dobrý dres, vidíš jo? 22 jo, yes, hned to vidím odleť. 22 klub. 22. 22. Možná se dozvíte časem i něco víc. Hele, Kéťa už se zaplula. Je 8:30, my jsme vyráželi ve 4. Takže prostě zase půlku dne jsme strávili takhle venku, ale bylo to skvělý. Asi budeme chvíli chillovat, ne? Jo? Budeš koukat? Tady je světlo. Já cítím zase nějaký... Tady prostě to... Tady je i tolik dětí, jako na to, kolik je hodin večer, tak je tady hrozně moc malých dětí, takže možná to uběhlo těm malým dětem. Vypnem kameru a normálně budeme jenom chillovat a nasejem ten vibe tady a trošku si zamanifestujem. Většinou tady na těch místech, kde je hrozně moc lidí, poznáš ten charakter těch lidí. Veď, Mari? Mari, proč se nadej? Já přes ten smrad nemůžu mluvit. Jako občas to tady zasmrdí, tady jak je hodně lidí, tak podle mě všichni prdějí a prostě mluví co všechno.
fakt to strašně smrtí, já se omlouvám. Tak jestli všichni jedí chipotle, jo. Fazolky. Ale co se říká zajímavou věc, že je Times Square vidět z vesmíru, je to tak? Jo, ano, Times Square je vidět z vesmíru. Cheese doodles. Cheese doodles. To jsou oni. Cheese doodles jsou nejlepší bramburky za mě. Pokud chceš prase, tak Vice je nejlepší značka na bramburky a oni tam měli reklamu.